jsou Němci. Jsou tam někde schovaní, musíme se na to dávat bacha. Nevíme, kolik jich tam je, ale podle leteckých snímků by tam měl být slabý odpor. Teď vám to ukážu, jak budeme útočit. Tady toto je les. Tady začínáme, to jsme my. Tady toto je ten horizont. Vidíte tady ten horizont. To ty 3 kříže. Tady to ty 3 kříže. To jsou místa, kde se eventuálně můžeme schovat, kdyby byl veliký odpor. Buďte překličení, dávejte si bacha na záda, hlavně si dívejte kolem sebe. V případě, že doběhneme tady a něco by se dělo, 2 skupiny se dostáhnou tady. A podle toho, jak se na sebe budeme komunikovat, zkusíme útok. Němci by měli být někde tady, připraveni. Nevíme, jaký je tam odpor, můžou tam být minomety, kulomety, lehká pěchota. Při nejhorším tanky. Uvidíme. A my začínáme tady. Tady všichni půjdou za mnou, tady se mrknu, jak to bude vypadat a zběrem tady a pak už se rozdělíme. Tak pánové, kdo má nějaké otázky? Co když se objeví tanky? Podle leteckých snímků by tam evidentně tanky neměly být. Kdyby náhodou byly, povoláme svoje lidi a svoje tanky. Ale velitelství nás poslal na toto místo jenom proto, že by tady měla být lehká pěchota, nic jiného. Ještě nějaké otázky? Ne, pane. Dobrá, takže pánové, styk za mnou. A budeme používat jenom ruční signály, nic jiného. Za mnou. Americano! Fire! Tak je to tady, pánové. Jak jsem říkal, rozdělíme se na 2 skupiny. Jedna půjde tam, a jedna k tomu druhému krytí. A dám signál, rozeběhneme se a co nejrychleji upálit. Kryjte si. Pánové, tady se rozdělíme na 2 skupiny. Žolcte, vy půjdete ze Seržou a Bojne, vy půjdete se mnou. Na 2 skupiny připravit, až dám signál. Běžte. Ano. Tak to ne, pánové. Tak to se nenechám ty svý ryby. Mám nápad, uděláme to jinak. Vy 2 s Bojnem, pak budeme kryt a jak začne kryt palba, vy vyběhnete k prvnímu stanovišti a budete tam. A pak, jak dáme si signál a vyběhneme my, aby nás budete kryt.